27. června v Převíčově, to je kousek od Slunce nad Cidlinou, bude velká party. Takže bude tam Skandál. Rozbitej telefon. Skandál. Hovno, bude tam docela dobrý efekt. Závíš. To byl pěkný efekt, na tom to můžeš stříhnout. Skandál a spadne to vlastně. A proč nepokračujeme? Protože Co tam ještě bude? bude tam punk pro děti, kapela NVU, bude tam, co tam ještě kurva? Závíš tam bude. Volanti, Vítek Záliš. A kapela z Krakova. Dá se tam Gravity. Žuzník Spajkovi. Bude tam těhotná. Bude tam těhotná kapela Gravity. Polska nebo... A my jsme střízliví, ty vole. Budeme hodně houževnat. Budeme houževnat.